Vysazení agenti jsou ke všemu odhodláni. Je to zřejmé z toho, že vždy, když přicházejí do styku s bezpečnostními orgány, bezohledně používají střelné zbraně, napsal Reinhard Heydrich necelý měsíc před svou smrtí Martinu Bormanovi. Vzhledem jeho k vlastnímu konci, to byla slova vpravdě prorocká. Strmou kariéru obávaného zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha násilně ukončili dva vojáci československé zahraniční armády, parašutisté Josef Gabčík a Jan Kubiš. Jen málo komu jsou tato dvě jména neznámá. Jejich čin patří k nejvýznamnějším akcím protinacistické rezistence, a to i v evropském měřítku. Plným právem, neboť v žádné další okupované zemi nepotkala smrt z rukou atentátníků tak vysoce postaveného nacistického funkcionáře. Žádnému jinému odbojáři se nepodařilo zasáhnout třetí říši na tak citlivém místě. Osudy obou Heydrichových atentátníků jsou si podobné jako vejce vejci. Oba absolvovali poddůstojnickou školu. V roce 1939 odešli nejdříve do Polska a poté do Francie. Začátkem srpna se poprvé setkali v cizinecké legii. Po vypuknutí války byl jejich závazek zrušen a Gabčík s Kubišem vstoupili do československé zahraniční armády. Po napadení Francie Německem se účastnili ústupových bojů a v červenci 1940 připluli s dalšími Čechoslováky lodí Rod L. Farag do Anglie. Za statečnost během francouzského tažení byli oba dva dekorováni československým válečným křížem 1939 a Kubiš navíc francouzským válečným křížem. V Anglii se přihlásili k nasazení pro zvláštní úkoly na půdě protektorátu a prošli speciálními přípravnými kurzy. Od počátku listopadu 1941 čekali na nasazení do akce. Na adresu československé exilové vlády se v Londýně snesla řada výtek. Spojencům se zdálo, že Heydrichova politika cukru a biče nese své plody a český národ se začíná s okupací smiřovat. Odboj ochromily zásahy gestapa, sabotážní činnost stagnovala a české továrny chrlily zbraně pro Wehrmacht. Za takové situace dospěl druhý odbor Ministerstva národní obrany, vedený plukovníkem generálního štábu Františkem Moravcem, k rozhodnutí o provedení celé série výsadků. Operační skupiny Silver A, Silver B a Anthropoid se na území protektorátu dostali v noci na 29. prosince 1941. Úkoly prvních dvou byly převážně zpravodajského charakteru. Anthropoid, tvořený rotmistry Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem, měl cíl jednoznačný – zlikvidovat Heydricha. Gabčíkovi s Kubišem se podařilo nalézt úkryty v Praze. Ačkoliv se před domácími odbojáři o poslání své mise nezmínili, ti přesto vytušili, že oba parašutisté mají za úkol odstranit Heydricha. Někteří z nich se zhrozili možných následků. Rádiovou depeši, odeslanou pomocí radiostanice Libuše, patřící Silver A, se zástupci domácího odboje snažili přimět druhý odbor Ministerstva národní obrany ke změně stanoviska. Žádáme, abyste přes Silver dali příkaz, aby atentát nebyl vykonán. Nebezpečí z prodlení, dejte příkaz obratem. Jejich žádost však zůstala bez odezvy. Oba parašutisté tedy pokračují ve své činnosti. Pomáhal jim Josef Valčík ze Silver A a nadporučík Adolf Opálka z výsadku Out Distance. Z domácích lidí pak hlavně učitel Jan Zelenka Hajský. 27. května 1942 parašutisté zaujali postavení v ostré, pravotočivé zatáčce pod Libeňskou vychovatelnou. Heydrich tudy jezdil téměř denně v otevřeném kabrioletu na Pražský hrad ze svého sídla v Panenských Břežanech. Valčík měl dát pomocí zrcátka znamení, že protektor už přijíždí. Gabčík byl připraven oběť eliminovat dávkou ze samopalu Sten Gun. Úkolem Kubiše bylo akci dovršit pomocí speciálně upravené bomby. Heydrichův Mercedes toho dne řídil SS Oberscharführer Klein. Zpočátku vše probíhalo podle plánu. Gabčíkovi však samopal selhal a ani Kubišovi se nepodařilo Heydricha usmrtit na místě. Atentátníkům se podařilo uniknout. Gabčík ještě na útěku postřelil Kleina, jenž ho pronásledoval.
dvěma ranami z pistole. Těžce zraněný Heidrich byl převezen do nedaleké nemocnice na Bulovce. Tam také na následky zranění 4. června 1942 zemřel. Za informace vedoucí k dopadení atentátníků vypsali okupační orgány odměnu ve výši 20 milionů korun. Později také zaručili amnestii tomu, kdo by byl ve spojení s parašutisty, ale žádané informace dobrovolně poskytl. Již 27. května vyhlásil státní tajemník Karl Hermann Frank druhé stané právo. Jakýkoliv kontakt s parašutisty byl smrtonosný. Svým životem za něj zaplatilo na 300 těch, kteří s nimi spolupracovali, včetně rodinných příslušníků. Další stovky obětí skončily na popravišti kvůli schvalování atentátu, přechovávání zbraní či poslechu cizího rozhlasu. 10. června došlo k brutálnímu zákroku proti lidicím. O 14 dní později postihl podobný osud ležáky, jejichž obyvatelé spolupracovali se skupinou Silver A. Gabčík s Kubišem nalezli úkryt v kryptě pravoslavného kostela Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Tam se jí skrývali Valčík s Opálkou a další tři parašutisté. Josef Bublík a Jan Hrubý z desantu Bioscope a Jaroslav Švarc ze skupiny TIN. Objevil se však zrádce, Karel Čurda ze skupiny Out Distance. Hromadné popravy ho vyděsily. Nejprve poslal 13. června anonymní udání na četnickou stanici v Benešově, ale to zůstalo bez odezvy. Když se dověděl o amnestii, neváhal již ani okamžik a 16. června osobně přišel do úřadovny pražského gestapa, kde prozradil vše, co věděl. Přesné místo úkrytu atentátníků neznal. Ovšem jeho sdělení gestapu bohatě stačilo. Teď již pro okupanty nebyl problém se k parašutistům dostat. Karel Čurda po válce stanul před soudem a v roce 1947 byl popraven. 18. června brzy ráno byly ke kostelu přivezeny těžké kulomety a dokonce i polní dělo. Akce se zúčastnilo na 800 příslušníků zbraní SS. Již předtím internovaní pravoslavní duchovní odemkli vrata. Gestapo chtělo dostat parašutisty živé, ale hlídka na kůru, Kubiš, Bublík a Opálka, byla ve střehu a útočníky střelbou doslova přibyla k zemi. Parašutisté se bránili, dokud jim stačilo střelivo, a posledními náboji ukončili své životy. Gabčík, Švarc, Hrubý a Valčík dole v kryptě se rovněž nehodlali vzdát. Slzný plyn, voda a posléze i kulometné dávky a dělostřelba se minuli účinkem. SS-mani se snažili proniknout do krypty poklopem v podlaze kostela. Byli však zastaveni intenzivní palbou. Ta přestala v okamžiku, kdy obránci vyčerpali munici a stejně jako jejich kamarádi na kůru se v bezvýchodné situaci sami zastřelili. Bezprostředním politickým důsledkem atentátu byla anulace Mnichovské dohody ze strany Anglie a Francie. Díky statečnosti parašutistů, ale také neokázalému hrdinství příslušníků domácího odboje i jejich spolupracovníků, demonstrovali Čechoslováci svou nesmiřitelnost s okupací zcela jasně a podle zásady, že čím kdo zachází, tím také schází.